Počkej, já to našteluju. Ano, nastavujte. Dáme, dojde. Dej normálně salto, ale dělej. A co dej dozadu? Nespadni. Ano, vysoko. Ej, kamáč, nespadneš. Zkus to dozadu. Jo, jo, jo. Máte. Dáš. Vojte. Nezabít, ne? Ty nemáš žuka, to je tam rádi, už to je hodně udělat. Ty vole. To dozadu bylo lepší, ještě. Dobré. Ale jste mu dýchá. No dopředu je jedno dýště, když... Dopředu je to dýště. Hej, kromě pohry, jsi do zemi. A napál, ale na to. Kdybych tam neviděl ty... Dýště, jo. Jo! Dobře. Jo. To stojí. Ale to začalo bavit. Šta půjde dom?